Tož ze všech svinstev to největší je vojna. Však nejisto chcou jenom ti, co nikdy v první línii nebyli. Lebo kdyby v ní byli, dneska by už tu nebyli. A ta vojna nejenom zabíje, ona je mrzačí. A nejenom na těle. Jak najisto vzpomínáš, Juro, na Janíčka Trnečku? Pravda. Trnečka musel narukovat zrovna, když se mu narodilo děťátko a žena mu přitom umírala. Ani na Kerchov ju nemohl doprovodit. To malučké šlo brzo za mamičku a Janek se o tom dověděl až v zákopoch. Když Janek došel z vojny, tož nepozná nikého z dětiny. A za nějaký čas mu někteří hloupí lidé a děcka začali říkat Janek, vyskoč. Janku, vyskoč! Janku, vyskoč! Janku, vyskoč! Janku, vyskoč! Potřebuju zabít kozle, kožu mu stáhnout a pěkně vysušit, tož dondi. Dvě. Dvě! Dvě! To jsi ty, Janku? Počkaj venku. Starosto, tyhle peníze dajte sirotkom po těch, co padli. Ale Janku... Dajte, starosto. Poslyš, Janku, hasiči mají ve zbrojnici takovou malou izbu. Je prázdná. To jsem myslel, že by ses tam mohl nakvartírovat. A nemusel by si spát v lesi, v tom kurníku. Hej, starosto, les je les. A v zimě je v Salaši u Tatara teplo. Přesto se ozví, kdyby něco. Tož Jankovi se říkalo nejenom Janek Vyskoč, ale aj kozí vrah, lebo Janek zabíjal kozlata. Jednu jsme přitom s Jurou kláskem Janíčka Trnečku počúvali. Kozenko malá, ještě tu nejsi ani měsíc a už musíš odejít. A to jenom proto, že tě chcou v neděli k obědu. No, myslíš si, že všechno je na světě dobré, tak jak tvoja mama, která ti dává pit. No vidíš, já tě musím zabít. Nehněvaj se na mě. Ale za tvůj bilučky kožušek dostanu 3 grajcary. A včelkaj si budeme hrát na slepou babu. Ty mě budeš hledat a já tě zapchnu právě v tu chvíli, kdy to budeš nejmín čakat. A my lidé si často hrajeme na slepou babu. Nikdy nevíš, kdy tě kdo zapchne. Erste Kompanie! V tej době se nahrnula do dediny vojanská marškumbačka. Kočíroval ju nějaký Wendelin Krkovicka, Němec, od Hradiště. Erste Kompanie! Maschinen! Marsch!
Recht! Um! Hop! Ah! Links! Um! Links! Um! Tož tak, Janičku, život vojenský, život veselý. Jenom aby tu nebyli dlouho. Však už ten Paradaja s hvězdičkama tady chtěl postavit kuchyň. Tož jsem mu řekl, aby se bystro pakoval. Že toto je majetek obce. Můžeš být na čisto klidňučky, za chvíli bude od něho pokoj. Půjde do kvartýru, k térce plevovej. Na térce, co jí muža na vojně zabili. Dobře to Kordula vybral. Tak najisto je ten zgrčanec na robky. Čučí mu to z očí. Lestí má jako se narazit na kameň, tož ať narazí. Šmakuje, pane oberleutnant? Fajn, moc fajn. Proti té Schweinereien, Italia. Fajn, gut. Moc kulí, moc kulí. Batalion, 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 to nevětr, batalion. No, my burš nosila kule pro můj revolver. Franz! Já jsem Befehl. Nosila kule pro revolver a já čilela, čilela, pif, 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 pif. Čidny, čidny. Weitermachen! My čileli, pif, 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 pif. Lauf revolver. Heiß. Já stekala Wasser, voda. Já přílela za čišaře pána a jeho rodina. Tam to muselo být ještě horší, než když naši tatíček zabíjají prasa. Já. Moje Elsa brodila krve až po Bachor. Já. Já dala Befehl. Pro moja vojska, Himmel Herrgott, mám rád. Český foják, dobrý foják. Všichni umřít za čišaře pána a jeho rodinu. A robky, jaké tam jsou příchutné? Já. Rakouský foják necufá na policisty ani sláva. Ani bohyně láska. Tak to má být. A nejak, nejaký líný balamuť. Tož, když jsem já byl narukovaný v Netálii, namluvil jsem si tam Taliánku. Byla jak plameň. Očenka měla jak fakír. Vlasy až modré. A svatojanský chleba není tak hnědý, jak uměla kožu. Pěkný chlapisko jsem tenkrát byl. Ale mluvit po jejich jsem neuměl. No to se mi to pověděl očiskama. A potom aj rukama. Jenom strýcu, jestli necigáníte. No o nic věci, jak ten váš pajtáž namašlený, co vám máže med kolem huby o najkrásnější smrti, za císaře pána. Říká jich Mocháček. Vždycky je lepší být špatně živý, než dobře mrtvý. Ale jak živý? Jenom se na mě podívejte. No a pryč. Malária nežere střeva a střev ze šrapnela netrčí kde si v hlavě. A v Číladně někdo poví, jaký je to život. Auf!
Erste Kompanie! Auf! Erste Kompanie! Ab, ab! Podívaj na toho krkovičku, jak se nafukuje. Nieder, nicht gut. Já s vás nadělala vojaka, před kterým časla celá Evropa. Že tě pánu v této chvíli neliští po tej tvé hubě ožralej. Ty, jaká Evropa? Jaký nepřítel? Však jim každý ukaž toho jeho, oni už se domluvil, neboj se. Parada jo na vojně, jen jim ukaž. Ještě si aj vírečkem na zdraví připiju. Co ty? Tohle? Vagabond? Tvůj šlus? Kompaní? Zatknout? Svázat? Zatknout? Svázat? Ty piskořu namrzlý. Tady honíš chlapy, že si vydechnu až na Kerchově. Pak ti dají nových, co? Každý z nich by tě měl vyšvácat i bršvunkem po ušách. Každý z nich jak totka stojí. Už takový je to oficír jeho veličenstva. Vrátíš, Janku. Však mám taky certifikát od doktorů, že to máš v lebení domotané. Neboj se, tondu s tím k soudu. Což, jednoho nařvanca odvézli a už je tu druhý. Tak se mně zdá, Juro, že pokavadí do ty oficíry, nebudu Habsburci na tým až tak zle. Juro, můžeme začat.
Erste Kompanie! Haptak! Jenom za účno. Erste Kompanie! Haptak! Mně se zdá, že je ta potvora chytřejší jako Krkovicka. Tož něco na tem je, Juro. Rýchlo se učí. Nída! Erste Kompanie! Počka! Tož pravda. Kus železa v hlavě je pravý, ale a je to na něco dobré. Máš štěstí, Janíčku, že jsi úředně uznaný cvok. Vojenský soud je vojenský soud. Tož pojď. Čil tě odvezu dom. Děkuju za všechno, starosto. Ale já už se nevrátím. Janečku, ale tu cimérku v hasičské zbrojnici máš připravenou. Jenom o jedno vás prosím, starosto, abyste občas Mařence a děťátkovi dali trochu kvítek na Kerchov, aby jim tam smutno nebylo. Matušu, že jsme tu potvoru už naučili všechno. Jenom jedno ne. Až půjde kolem feldkurát, aby mu rubla kopitem jednu vezbeferu. Znal jsem jedného. Ožrali byl v cugu jak svině. Proto si vojnu s nevěsama fangle s krohvičkama a nakonec vyžehnával chrpenku kanon. Nadarmo se říká, že mráz kopřivu nespálí. Tož tak temu bylo aj v případě obrlejtnanta Krkovicky. Buď to bylo tím, že zahořal lásku k terce, či se mu stýskalo po jeho kobile. To už dneska nikdo neví. Matušu, je zlé. Najisto nepůjde první do chleva. A jestli půjde první do světnice, tož bude mít inší starosti, než hledat Elzu. Herr Leitner!
sejím ty dobytku! Janíček vrátil. Však v pravý čas, aby viděl, jak jsme dali tady potvoře školu. No vidíš, my se tu dřem, aby se mu huba od ducha k uchu roztáhla. On si jde, kam ho nohy nesu. Však on někdy donde. Ty mi doteď samá sranda. Ale já vám ukázala. Falčík. Jak mi šikala kvapik. Erste kompaní. Habt ab! Erste Kompanie! Nieder! Hovada! Ruhe! Auf!
A Šíren, marš! Kdyby jsme toto naučili všechny kobile v rakouské armádě, tož je dávno po vojně. Však to je najisto aj tým, že taky oficír je živý z hloupoty. A kobila na rozdíl od něho ze sena. Děkáci, sardíci, horší jako květ. Na vazí rozdíci, radost pohledět. Když jste maširovali, všechny vámi vládali. Děkáci, sardíci, vrátě se na svět. Vedu jich na smrt, jak ty kozlata. Jenom, že kozlata mečiju a oni zpívají. Ertek, že ani nevím, jestli je v tom nějaký rozdíl. Chlapče, zabíjat nevinných lidí je svinstvo, já to vím. A ty to také víš. Ale pověz mě, jak je to možné, že jsou na světě ještě lidé, kteří to neví. A jak to s Janečkem Trnečků skončilo, nebylo o něm počut od té chvíle, co odešel z dědiny. A pokud jde o Krkovicku a jeho kobylu, tož radši bych na tomto světě viděl jenom ty kobily, bez oficíru. Lebo kobila se dá něčemu naučit, ale ti, co žijí z neštěstí druhých lidí, se nedají naučit ničemu. Musí robit dobré.